Ještě jednou moc děkuji za pozvání, všechny vás vítám. A jsem Dita Macháčková, učím češtinu pro cizince a připravuju lektory nebo učitele na to, jak učit češtinu pro cizince. A teďka máme takové specifické téma trošičku, a to je využití umělé inteligence při podpoře dětí, žáků, cizinců. Kdybych to vzala opravdu podle toho názvu, tak tady opravdu budeme hodně hodin a dnů, bych spíš řekla. Takže jsem ten příspěvek zúžila spíš na využití chatu GPT při podpoře dětí, žáků, cizinců, což je asi pravděpodobně i to, co napadne většinu z nás s tím boomem, který vlastně nastal, dnes už to bude rok, v listopadu loňského roku. No a ten příspěvek je určen všem, kteří ještě nevyužíváte ChatGPT pro nějakou pomoc při tvoření, řekněme, materiálu, při podpoře žáků, cizinců, nebo vůbec nevyužíváte ChatGPT. A spolu s těmi, kteří mě oslovili, jsme si domluvili takovou ideu, že tímto příspěvkem vám vlastně chceme zprostředkovat to, jak využít ChatGPT při podpoře a také, abyste se toho vůbec nebáli. Takže jdeme na to. Co to je umělá inteligence? Jak jsem říkala, kdybychom hovořili obecně o umělé inteligence, tak tady budeme strašně dlouho. Je to tady vlastně schopnost nějakého programu napodobovat lidské myšlení a konání. A ačkoliv si to možná neuvědomujeme, tak v podstatě umělou inteligenci využíváme už strašně dlouho. Tady jsem dala příklady Google Translator, Duolingo, Canva, Kahoot, Quizlet. To jsou nástroje, které využíváme běžně a vlastně jsou postaveny na umělé inteligenci. My se dnes ale budeme bavit o chatu GPT, to je tedy takový ten chatbot program, se kterým si můžeme povídat, ale on nám neslouží jenom pro povídání, ale může nám posloužit právě i proto, abychom vytvářeli, přetvářeli materiály pro žáky cizince. Já ještě zmíním, že existují v podstatě dvě základní verze. Ta verze 3 nebo 3,5, která byla zveřejněna právě loni v listopadu, je stále zdarma a to je ta platforma, ze které jsem vám vygenerovala až na pár výjimek, na to vás upozorním ukázky, protože i předpokládám, že než byste šli do GPT-4, což je placená verze, tak určitě si budete to chtít nejdříve vyzkoušet, koušet, otestovat, jestli to vůbec stojí za to. Takže chtěla, ty ukázky jsou opravdu vygenerovány z té, řekněme, starší verze, z té verze zdarma, ale musím už rovnou předeslat, že je obrovský rozdíl ve kvalitě těchto dvou forem. A vy to uvidíte právě v některých těch ukázkách, takže je velký rozdíl v tom, jestli budete používat ten ChatGPT 3 anebo 4. Nicméně i uvidíte sami, až to budete zkoušet, že i ta trojka vám velmi poslouží. Jak tedy využívat ChatGPT pro nás, pro učitele, kteří připravujeme žáky cizince? Ty žáky cizince jednak připravujeme v nějakém, řekněme, extra kurzu, připravujeme pro ně materiály specificky pro, řekněme, běžný jazyk. Zároveň ale také reagujeme jako třeba češtináři na potřeby kolegů, kteří učí nějaké odborné předměty, přírodopis, zeměpis, dějepis, chemii a tak dále, a pomáháme těm žákům cizincům uchopit tu látku, pomáháme jim seznámit se se slovíčky, navazujeme na to v těch jazykových jevech a tak dále. A určitě tady jsou i právě ti kolegové, kteří učí ty odborné předměty a kteří se snaží vlastně přímo do svých hodin už chodit s materiály, které nějakým způsobem těm cizincům adaptují, zjednodušují je, aby pro ně byly tedy zkousnutelné, snesitelné, aby s nimi mohli pracovat.
A já jsem vybrala tedy na základě té práce, kterou děláme nebo děláte, tři základní použití, základní v tom smyslu nejfrekventovanější pravděpodobně. A ukážu vám, jak vám může ChatGPT pomoci. To je adaptace textu, nějakých vlastně třeba výukových materiálů z učebnice, z pracovních listů a podobně, práce s nějakými jazykovými jevy, no a příprava navazujících cvičení, kvízů, případně testů. Co musím zmínit, než ještě začneme všechny tři body trošičku rozvíjet, tak je něco, čemu se říká prompt. Pokud jste to ještě někdy neslyšeli, tak prompt v podstatě znamená příkaz. To je to, co my tomu chatu píšeme a o co ho žádáme. A tohle to bude možná takové to, nechci říct nejtěžší, ale záludné možná trošičku na začátku, s čím, pokud jste ještě s chatem nepracovali, budete bojovat. Protože s tím chatbotem nelze komunikovat úplně stejně, jako komunikujeme třeba s vyhledávačem Google nebo jako komunikujeme s kolegy, ač se ten chatbot přirovnává vlastně k nějakému skoro člověku, se kterým hovoříme. Ale chatbot je něco jako, řekněme, já bych to řekla taková jako naše asistentka, nějaká paní sekretářka nebo pan asistent, který je úplný začátečník. Úplně přišel první den do práce a my ho musíme zasvětit úplně do všeho, co potřebujeme. Nikdy tu práci nedělal. To znamená, že ten příkaz, ten pokyn pro toho chatbota by měl být velmi podrobný. Já tady mám takovou ukázku, jak například může vypadat takový prompt. Možná se vám to zdá příliš dlouhé a řeknete si, no tak to je strašný, takovýhle prompt, než vymyslím, než to nějak sformuluju, tak to si to cvičení radši vymyslím sama. Ale my si ty prompty, nebo kdo pracuje s chatbotem, tak si ty prompty ukládáme, ty ověřené prompty, a potom už vlastně měníme jenom ta klíčová slova. Takže si učitel zeměpisu a budu potřebovat vygenerovat něco na dějepis, tak už to jenom změním někde v nějakém Wordu třeba, kde to mám uloženo na si učitel dějepisu. Na téma biomy, takže tady bude na téma starověk a tak dále a tak dále. To znamená, velmi doporučuji, abyste při tom promptování, při tom zadávání těch příkazů zadávali především tahleta kritéria. Abyste zadali tomu chatbotu roli, v jaké se ocitá. To je právě to, jsi učitel zeměpisu, jsi expert na reklamu a podobně. Zadali toho příjemce. To znamená, je to žák, tady máme ten čtenář, je to žák základní školy, je to cizinec například a podobně. Nějaký cíl, čeho chceme vlastně dosáhnout, a ideálně v těch strukturovaných požadavcích, jednak sám ten chatbot to má rád, on se v tom dobře orientuje, a jednak potom, když si využíváme tenhle ten obrovský prompt jako takový jakoby model, tak se nám v tom také jako lépe orientuje a lépe si měníme ta kritéria. A vidíte, ty požadavky by měly být velmi konkrétní. Je také dobré nastínit mu třeba i nějaký postup. Můžeme mu také dát příklad, můžeme tam nahrát příklad nějakého textu a říct mu, já bych chtěl, aby ten text vypadal nějak takhle. A to nějak takhle bychom také měli, ale specifikovat, co to znamená to nějak takhle. Aby měl třeba takovou náladu tenhle ten text, aby to byl stejný žánr, aby to byla stejná délka a podobně a podobně. A měli bychom určitě ho seznámit i s tou právě s tou kvalitou toho výstupu. To znamená, chci, abys mi vygeneroval například to cvičení třeba v nějakém formátu, do nějaké tabulky a podobně a podobně. A také kvantitu. Jestli chceme, pokud je to text, tak velmi často pracujeme s takzvaným počtem slov, takže například maximálně 200 slov nebo nějaké rozmezí a tak dále. A to nám velmi usnadní práci v tom, že ten chatbot je schopen více jaksi specifikovat tu svoji práci a zvyšuje se šance, že to, co nám poskytne, to, co nám vygeneruje, bude odpovídat našim požadavkům.
Já na chvilku takhle jakoby vylétnu z té mé prezentace a přepnu se na to rozhraní, abyste viděli, pokud jste tam nikdy nebyli, jak to vypadá. Vidíte, že já mám chatbot 3,5, to byla ta základní, a chatbot 4, to znamená, nefunguje to něco jako třeba Windows, že si stáhneme tu nejnovější verzi a vlastně ta stará se ztrácí, jsou tam prostě oba dva. To znamená, když jsem generovala ukázky pro vás, tak jsem si přepla tady na ten chatbot 3,5, na ten, řekněme, trošku horší, ale zdarma, aby jste opravdu dostali to, co můžete v té 3,5 dostat. Pokud ale budu chtít pracovat s tou 4, tak se přepnu do té 4. A když zadám nový chat a najedu na tu chat GPT 4, tak tady právě už vlastně vidíte, že jsem si stáhla nějaké pluginy, což je obrovská pomoc, nesrovnatelná opravdu s tím GPT 3,5, a tam se dají dělat už úplná kouzla, ale o tom dnes hovořit nebudu. Takže přepneme se do toho GPT 3,5 a tady vlastně dole vidíte ten řádek, který slouží k tomu promptu, k tomu příkazu. Tady je historie nějaké konverzace a tak dále. A já tady půjdu zpátky do té prezentace a případně se vrátím na to rozhraní, pokud mi zbyde čas. Tak, jako první máme adaptaci textu. My se dostáváme k těm textům v učebnicích, v nějakých nebo v jiných učebních materiálech, v pracovních listech a podobně. A tyhle ty texty ale nejsou určeny cizincům. Ale my potřebujeme pracovat s tím konkrétním textem, má ho tak nějak škola, pracuje konkrétně s touhletou učebnicí a tak dále a tak dále. To znamená, že my potřebujeme adaptovat nebo pracovat tedy s tímhletím textem a my si ho můžeme upravit. Můžeme si ho upravit například z pohledu jazykové úrovně, můžeme ho tedy zjednodušit na nějakou nižší jazykovou úroveň. Můžeme ho obecně zjednodušit, je to třeba příliš složitý text v té obecné rovině a my můžeme zadat, prosím tě, zjednoduš to tak, aby tomu rozuměl student, žák a teď třeba v nějaké věkové rozmezí a podobně. A především, což děláme v češtině pro cizince velmi často, si ho můžeme zkrátit. A tohle, ta práce, kterou my bychom dělali několik desítek minut, bude trvat tomu chatbotu pár sekund, půl minuty a podobně. Takže pojďme na ty ukázky. Já, abych se tady nepříčila autorským právům, tak jsem využila online formy a tady, co je veřejné, tak je například tady nějaká základní škola Loučka, má takovou prezentaci a je tady text ekosystém rybník. Takže když se na to podíváte, rychle si to přejedete, tak vidíte, že přestože není dlouhý, tak opravdu není vhodný pro toho žáka cizince. Především v té druhé polovině tady jsou vlastně složité konstrukce, je tady pasívum, dokonce ještě s modálním slovesem, jako mohou být zbudována a tak dále. Takže já potřebuji ani ne tak zkrátit, jako spíš zjednodušit ten text. Tak a jak to tedy probíhá? Podívejte se na to, já jsem požádala toho chatbota, aby mi převedl ten text na úroveň A2. Musím upozornit, že ten chatbot neumí pracovat s jazykovými úrovněmi tak, jak bychom si to představovali, tak, jak to známe například z jazykových zkoušek. Nemůžeme se spoléhat na to, že tam budou ta slova, to už možná vidíte, když čtete ten text, který on vygeneroval, ale on ho prostě nějak přibližně zjednodušuje. My musíme zkontrolovat například, jestli tam lexikum, které odpovídá A2 nebo které potřebujeme, ale je to stále velká pomoc, je to zjednodušení. Mně se tohleto nelíbilo, on tam vlastně ještě navýšil počet těch slov, takže já jsem ho požádala, aby vlastně pokračoval, aby dělal ještě jiný pokus, to lze, vlastně jenom takovým klikem, že ten druhý pokus toho chatbotu už vypadá lépe, jak vidíte, už je to kratší,
Ale do dokonalosti to má daleko, to bychom si museli ještě přizpůsobit, mohli bychom ho ale například tady požádat, prosím, ty jednotlivé body udržuji jenom nebo formuluji jenom v jedné větě, ne ve dvou a podobně. A teď vám právě ukážu ten rozdíl, jak se s tím poradil ten chat GPT, ta čtyřka, a to na první dobrou. A je to takto. Je fakt, že maličko by jakoby změnil toto zaměření, není to nějaké vysvětlování toho ekosystému rybník, ale vlastně rybník a co v něm najdeme, ale když porovnáme potom ty obsahy těch jednotlivých bodů toho textu, tak to opravdu odpovídá, je to krátké, je to přehledné, je to jednoduché. Tak. Také velmi často poskytujeme žákům se poskytují materiály v takových jakoby prezentacích, v bodech. Ať už je to v prezentaci, v rámci prezentace, anebo takto, ale je to tak v takových těch bodech, těch zápisků. Což ale vůbec není ideální pro cizince, takže já jsem tady zase si vybrala, co je online, tady na stránce nějaké dějepisně.cz, vybrala jsem si dějepis a život člověka v paleolitu. Že vidíte, to je to modré, co jsem teď označila, tenhle ten text jsem si skopírovala a požádala jsem toho chatbota, aby převedl ty body z prezentace do vět. No a vidíte, máme z toho souvislý text. Život člověka v paleolitu byl spojen s přírodou a tak dále a tak dále. Já vzhledem k času nebudu úplně čekat na to, až si to přečtete, ta prezentace bude veřejná, takže potom si v klidu můžete ty ukázky sami přečíst doma a porovnat. No a kromě adaptace textu, nám chatbot může i vytvořit úplně nový text. My pracujeme, představte si, že pracujeme s těmi dvěma texty, které jsem teď ukázala, to znamená ta ukázka přírodopisu a dějepisu, a my chceme nějaký další text, který ale bude nějakým způsobem reflektovat to, co je v tom původním textu. Bude tam stejná slovní zásoba a tak dále. A teď invence, někdy večer děláme přípravy a tak dále. To znamená, požádám ten chatbot o to, aby na základě toho textu, který mu ukážu, vytvořil nějaký nový. On samozřejmě může vytvářet úplně bez jakéhokoliv zadání. To znamená, kromě nějakého tématu, které mu dáme, a těch kritérií, která jsem zmiňovala, jako délka textu a tak dále, tak můžeme zadat věk toho žáka, opět můžeme zadat jazykovou úroveň žáka, délku textu, například žánr nebo nějakou charakteristiku, takový jakoby tón, náladu. A můžeme zadávat například i jazyková kritéria, aby byl ten text například jenom v přítomném čase, protože naši studenti ještě třeba neznají minulý čas a podobně. Můžeme si nějakým způsobem omezit slovní zásobu. Můžeme si zadat slova, která určitě chceme, protože tak chceme zopakovat. Chceme vyloučit z toho původního textu nějaká slova, takže opět další kritérium bude tato slova nepoužívej. A podobně a podobně. Tam se opravdu jako fantazii meze nekladou. Takže moje první ukázka z tohoto bodu je tedy tvorba textu na základě nějakého původního, na základě nějakého textového podkladu, a já chci vlastně, aby ten chatbot přetvořil ten naučný text na vyprávění. No a podívejte se, vypadá to takhle. To je ten dějepisný text předchozí a on mi vytvořil tady to. Zkuste si přečíst třeba ty prvních 6 řádků, jak to začíná. Že to vůbec není špatné, aspoň z mého pohledu. A protože já jsem, ne že bych nebyla spokojená s tím, ale říkala jsem si, tak já chci ještě nějaký nápad, abych si mohla vybírat, tak jsem zase zadala to, jenom stiskla to tlačítko znovu, prosím, nový pokus. A uvidíte, že to, pardon, nějak chybička se vloudila.
A to bude v jiném, pardon, tak to bude v jiném. Ale uvidíte tam, že se neopakuje a opravdu vytváří zase úplně jiný nápad. Tak a to budeme mít právě v téhleté ukázce, protože já jsem si řekla, fajn, vyprávění dobrý, ale tak je to takové jako suché, je to podobné tomu, co měli, tak jsem mu řekla, hele, vymysli mi ale detektivní příběh o pravěkých lidech. Zadala jsem zase srozumitelný jazykové úrovni A2, když zjednodušuju, tak je to moje taková jako nejoblíbenější úroveň, kterou mu dávám zhruba. Omezila jsem ho tedy třemisty slovy a chci, tohle jsou nějaká nosná slova, který se ten žák musel naučit, potřebu, aby to obsahoval ten text, takže jsem mu je tam zadala. A tady právě uvidíte tu ukázku. A vidíte, že to je docela jako nápadité. A tady právě je to, jak jsem říkala, ještě jednou, prosím, ještě nějaký jiný nápad. A tady bude nějaký jiný detektivní problém. Našli starý pazourek, na něm byly rytiny a značky. Pak se tam objevil nějaký cizinec a tak dále a tak dále. No a poslední část. My z těch textů nebo na základě textu nebo na základě tématu potřebujeme vytvářet studentům to procvičování nebo i nějaké zábavné kvízy, případně i testování. A opět to může probíhat na základě textu nebo úplně bez textu, dáme třeba jenom téma a podobně. Tady je dobré volit si už typy úloh, které chceme, anebo naopak, pokud nevíme sami, tak se ho zeptat, co myslíš, který typ testování, který typ cvičení by byl dobrý v tomhletom. Dáme mu zaměření, chceme testovat nebo procvičovat porozumění textu nebo pravopis, gramatiku a tak dále. Můžeme mu zadat i formát, což se hodí například při generování slovíček a při potom kopírování těch slovíček například do aplikace Anki a podobně. No a další specifika, o kterých jsem mluvila, která jsou jaksi nekončící. Takže pojďme se podívat. Je to, tady je ukázka na slovní zásobu z textu, zase, který jsme viděli, to je ten dějepis nebo přírodopis. Vypiš všechna podstatná jména, napiš je do tabulky, do prvního sloupečku a ve druhém dej příklad použití slova ve větě. A ty příklady jsem chtěla, aby vybírala, aby byly nějaké frekventované a jednoduché. A podívejme se tedy na výsledek. A tady u toho té ukázky zmíním, že ChatGPT je velmi šikovný nástroj, ale vždycky to musí zkontrolovat člověk, především v té verzi 3,5. Takže tady vidíte, že už máme plavat, rybařit, bruslit, že to úplně neodhadnul, že tedy slovní druhy mu nejdou na 100% a že ani ty příklady nejsou úplně nějaké ideální. Nicméně pro mě, musím říct, aspoň mi dali třeba nějaký nápad, jak by mohla vypadat věta. A tady zase porovnání, to fialové je ta 4, ten tady nemá vlastně chybu v tom, že by vybral jiný slovní druh a i ty příklady jsou mnohem reprezentativnější, jednodušší, takže ten výsledek je opravdu lepší. Další ukázka například na gramatický jev. Takže tady to máte i s tím mým promptem. Vytvoř zajímavé konverzační otázky, ve kterých se objevuje akuzativ. A tady jsem ho nijak neomezovala. Takže i vidíte, že v podstatě je to napříč nějakými jazykovými úrovněmi, napříč tématy a tak dále. No a vygeneroval mi prostě nějaké konverzační otázky. Ale samozřejmě tohle to je vhodné tedy pro například pokročilejší studenty, no nějaké obecné opakování a podobně. Většinou potřebujeme zúžit ten prompt, ten příkaz pro ty naše potřeby. Tady skáču do prvního stupně a na základě textu o červené karkulce jsem chtěla, aby mi vygeneroval otázky, které začínají slovem kde, takže budu opakovat na základě textu o červené karkulce pravděpodobně lokativ a budeme ho tedy procvičovat. Zase tady vidíte, jestli vidíte myšku, moji kurzor, tak kde se vlk předstíral babičku? Takže někdy vytvoří i takové nesmysly, prostě musíme to zkontrolovat po něm. Je to pomocník, ale nedělá tu práci za nás stoprocentně. Ukázka diakritiky,
Zadala jsem ten rybník, jak jste už viděli, a poprosila jsem ho, prosím tě, přepiš ho a vymaš mi diakritikou, takže ho dám znovu dětem, znovu procházejí ten text a procvičují, jestli si pamatují háčky, čárky, kde se nacházejí, můžu to předčítat například jako pomoc nebo kontrola a podobně. A podobně můžeme i procvičovat například hlásky. A tady je, vidíte, jak on se mnou komunikuje. On předtím to vygeneroval tak, že tam bylo, myslím, tři vedle sebe vynechané, což bylo úplně šílené, takže já jsem mu řekla, ne, v každém slově vynech jenom maximálně jednu, nebo v těch slovech, která si zpracoval, tak vynech jenom jednu. A on se mi tady omlouvá a zde je cvičení, kde teda chybí v každém slově jedno písmeno, takže děti mohou doplňovat. No a myslím, že poslední nebo předposlední, chtěla jsem nějaký kvíz, který by ověřoval porozumění textu. Tady vidíte, že to je zase ten dějepisný text a vygeneroval mi kvíz ABC. Kdyby ta ukázka mohla být delší, jakože se mi to do prezentace nevešlo, tak by tam bylo ještě i vidět řešení. Což pokud například chci, aby si to studenti zpracovali sami doma, tak mi to také pomůže, že si to vlastně zkontrolují, už tam mají ten klíč. To je takový základ, se kterým už jsem i tak přesahla, vidím vymezený čas. Takže jenom poslední slova na závěr, nebojte se toho. Určitě si musíme hlídat právě tu kvalitu toho promptu, specifikovat, takže nebojte se mu doplnit. Ne, prosím tě, ještě jednou, ale takhle, uvidíte, jak on s vámi komunikuje, jak to postupně vlastně vylepšuje. On ocení často nějaký příklad, vzor, když mu dáte. A jak jsem vlastně teď už řekla, nebojte se s ním nějakým způsobem komunikovat. Někdy se ho můžete třeba i ptát, proč tomu nerozumíš, co bys potřeboval k tomu, abys tomu porozuměl a tak dále. Takže ze začátku je opravdu potřeba mít trošičku trpělivost. Nevím vlastně, kdo má víc ty trpělivosti, jestli my, anebo on s námi. Co je určitě dobré, je, abyste si potom ty osvědčené prompty archivovali, abyste je znovu nevymýšleli, abyste je prostě jenom obměňovali. No a červeně. Učně, nemohla jsem si pomoct, ale je to opravdu velmi důležité. Jak jste si všimli, chatbot dělá chyby a proto je opravdu potřeba, abychom si ten výstup zkontrolovali jak po stránce semantické, tak po stránce jazykové, ale i třeba didaktické, abychom bezhlavě nepřebírali jenom nějaké nápady na kvízy a bylo to vlastně samoúčelné do té hodiny. No a jak jste viděli v těch ukázkách, přece jenom ta čtyřka je lepší, takže pokud se vám zalíbí ta práce s tím chatbotem, protože si myslím, že nám opravdu jako lektorům ušetřuje velmi mnoho času, tak se nebojte jít do té placené verze, protože ten rozdíl je opravdu významný. Já vám moc děkuju za pozornost.